No, krásama, ale ne, ne, prosím, ne. Tak jo, ale ještě ty ostatní pepky. Já jsem se nám koukala, tam dáví. Tak, a je to. Co teď bude? Bude mě ještě tatínek nosit na ramenou? Bude se se mnou maminka mazlit, až budu vstávat? A co chvíli jsme leželi a objímali jsme se? Grr, zatínám pěsi. Auweis, bolí mě bříško. Nejradši bych hlasitě zařval. Mamičino a tatínkovo srdce patří mně. Není zas tak špatný. Staráš se taky o bráčku nebo sestřičku a hrajete si spolu? Jo. Ještě ne, ale budeme, viď? Já vás zdravím po delší době. Právě teď jsem 16. týdnu. Myslím, že nějakých 15 plus 3, něco takového. A zatím teda, koho by to zajímalo, tak mám přírůstek na váze 2 kila od mý původní váhy. Já si myslím, že to první kilo je trošku takový vánoční kilo, protože jsme samozřejmě hodně jedli. A to druhý kilo je už jako fakt jako těhotenský kilo nahoru. Já teda ne, že bych se nějak hlídala, ale zároveň nejím jako za dva, jo. To je prostě naprostý nesmysl, že byste během těhotenství měli jíst za dva. Určitě byste neměli vynechat jídla nebo málo jíst, ale rozhodně nejíst za dva, jo. To fakt je malá jako blbost a používá to hodně babiček vždycky. Ale jest, jíš za dva teďka prostě. A já vždycky říkám babi, ne, nejím za dva, jako jo. Nechci být jako koule obrovská, nebo budu stejně koule obrovská, ale nepotřebuju prostě to zase úplně přehánět. Takže jim všeho s mírou jako předtím vlastně. Mám hodně chutě na ovoce, mám hodně chuť jakoby na něco šťavnatýho, něco, co mě jako v pouzovkách osvěží, přitom je zima, takže mám chuť na melouny, na pomeranče, na kiwi, všechno, co má šťávu jako sobě. Tak to mě zajímalo, jestli se to mějí stejně třeba. Ale já jsem poměrně na začátku, já jsem pořád ještě dost jako na začátku těhotenství, takže ještě nedokážu úplně posoudit, jaký ty chutě pak třeba budou. Čeká mě na Valentýna další kontrola, tak po ní se vám asi ozvu. Teď pořád beru ty léky, zatím je to všechno v pořádku, ohledně toho krvácení je to v pořádku a čekám na další kontrolu. No, pak nevím, co mě pak ještě čeká za kontroly vlastně vůbec. Možná by už mohlo být třeba poznat pohlaví. Můžu vám ukázat bříško, jestli chcete vidět. Tak, bříško ze předu vypadá takto. Nosím pořád stejné oblečení, nezměnila se mi velikost, ale džíny už teda vůbec nenosím, protože mi to je jako nekomfortní, není mi to příjemný, jak ten knoflík tam jako prostě zaplivadí mi to, takže nosím hodně tepláky, hodně legíny, punčocháče nosím a k tomu třeba nějaký úpletový šaty a podobně. Jo, toho oblečení teda teď jako ve skříni moc nenajdu, protože to jsou kousky, které jako legíny jsem dřív za stolik nenosila a teď jsem to začala nosit furt, protože to je to nejpohodlnější, co může být. Bříško z boku, zastoupnu sem, ať to vidíte, vypadá takhle. Já nevím, já si myslím, že tam něco malýho jako vidět je. Posuďte sami, ale já to na sobě jako vidím, že tam jako malej bobeček takový jako vylez. Ale to taky hodně závisí na té jizvě, kterou tam mám po císaři a která mi dělá takový ten převis, který jsem i předtím jako měla, ale teď jak to bříško roste, tak ten převis je jako větší a roste mi to vlastně tady ze spoda hlavně, jo. Už jsem si objednala jedny těhotenský džíny, kterými jsou teda malý, protože tady jsou takový samozřejmě, no mě všechny ty džíny dělají, že jsou takový bokovky a jsou šitý jako takhle, že to je takový oblouček a tady mě to strašně tlačí. A ta guma mi je pořád dost jako volná a velká, takže já si myslím, že je budu nosit až prostě později. Ale vyměním je a vezmu si nějaký větší. Takže toť bříško, toť update a ozvu se vám po té kontrole. Poprvé beru s sebou Linku na kontrolu doktorovi. A Linka má s sebou taky miminko, veď Lili? Já. Máš tam, můžeš se podívat? Já. Můžeš se podívat, co tam máš. Je, mimi. Tak pojď. Já vás zase zdravím z tohle těhotenského okýnka. Teď jsem 17. týden, pokud se nepletu. Asi jo. A jsme nemocný, takže je to moc fajn, protože já nemůžu žádný léky v podstatě. A bolí mě v krku, bolí mě hrozně hlava a podle mě začíná kašel.
Je vlastně hrozný, jak ty holky nemůžou moc žádný léky, takže já jsem v lékárně dostala nějaký pastilky s šalvějem a takový jako přírodní léky spíš. Ne, že by to nepomáhalo, ale jakoby třeba na tu hlavu vím, že by mi pomohlo nějaký ibalgin, ale brát si ho samozřejmě nebudu. Jak se cítím dobře? Byla jsem včera na kontrole. Včera? Ne. Na Valentýna jsem byla na kontrole, to znamená dva dny zpátky jsem byla na kontrole. Po celkem dlouhý době. Pan doktor vlastně říkal, že se uvidíme až na toho Valentýna, kdy jsem byla objednaná. Pokud se mi něco nezhorší zase, jak jsem měla to krvácení, tak říkal, pokud se to nebude opakovat, tak se uvidíme až na toho Valentýna. Já jsem se modlila, aby to tak fakt jako bylo a bylo to tak. Uviděli jsme se až teda to 14. února. Ty léky mi pomohly a já jsem hodně odpočívala a úplně jsem se nejako nenamáhala a dávala jsem si fakt pozor, aby prostě všechno bylo v pořádku. A naštěstí za 3 dny to krvácení jako odešlo úplně, takže dobrý, naštěstí. Jo. A uviděli jsme se teda před 2 dněma u doktora, miminko zase bylo mnohem větší, mám i fotku s sebou, takže vám ukážu pak ultrazvuk. A vlastně pan doktor mi změřil pupík, vlastně břicho mi změřil, což mi předešlá doktorka nedělala. Já jsem paní gynekoložku měnila, protože mi nevyhovovala, měli jsme spolu nějaké jiné spory, ale úplně jsem nesouhlasila s některýma jejíma postupama, když nám miminko nešlo a když jsem měla vlastně tu ztrátu menstruace a tak dále. A to je úplně o jiným, jako na jiný video tohle a bylo by to strašně dlouhý. No a takže jsem viděla mimčo, vzala jsem s sebou Linku, protože ještě nikdy se mnou na vyšetření nebyla a vždycky vidí jako jenom fotku a naživo nikdy nevidí, jak se tam to miminko hejbe a byla úplně nadšená, byla tam se mnou, seděla na židli a koukala, tak já jsem ji jako tak pozorovala a ona tak koukala. No, tak jako, ona asi očekávala, že na tom videu to miminko bude vidět jako prostě jako na videu, že prostě bude krásný jako miminečko růžový a že uvidí oči, nohy, ale tam je to prostě černobílý a člověk, pokud to nezná ty ultrazvuky, tak těžko se v tom úplně vyzná. Takže pro mě byla moc zmatená, ale bylo to hezký. Pan doktor měřil, já nevím, nějaký, on vždycky měří různý žíly a tepny a jeho to hrozně baví na tom miminku, vždycky mi říká, to je pro mě, to se já si jenom podívám. Já tomu nerozumím, on tam vždycky spustí nějaký ten program, on to je celý barevný a modro-červený a ty tepny se tam různě prolínají a on vždycky z toho takový jako nadšený, tak ho vždycky nechávám. No, jak miminko je v pořádku, krásně roste, má tam akorát plodový vody. Příště už mám vlastně za měsíc, přesně za měsíc mám druhý screening, v nějakým 20. týdnu předpokládám. Už tam řekl pohlaví, řekl mi to už na prvním screeningu, nebo řekl. Já jsem se zeptala a řekl, že je brzo, ale že se tam jako podíváme na to místo mezi nožičky a já jsem to tam viděla. A já jsem to tak jako koukala a říkala jsem si, mohlo by to být. A doktor říkal, jako, že to vypadá, že jo. A na tyhle si vlastně další prohlídce mi to potvrdil. Ale uvidíme, ono se všechno může ještě změnit, já mám teda jako radost a uvidíme, jestli to tak zůstane nebo ne. Jsem velice, velice zvědavá, opravdu jsem zvědavá. Jestli to testu na cukrovku, jak vždycky probíhá, vlastně myslím, že mnohem později, ne teďka vlastně, až vlastně ten třetím týdnu, myslím, že se dělá, teď se nejsem úplně jistá. Ale jsem fakt zvědavá, jestli se mi ta cukrovka vrátila nebo ne. Já vím, že se to většinou jakoby vrací, nebo říká se to, ale já se na druhou stranu říkám, že jsem hodně zubla tenkrát a třeba by ty výsledky jím jinak a hejbu se víc, takže možná by to tam jako mohlo víc, že bych tu cukrovku neměla, ale uvidíme. Já už mám ty ultrazvuky takhle, takový folii, kam si je schovávám. A tadyhle mám fotečky. Tady máte hlavičku, bříško, tady si miminko cucalo palec. No a ukážu vám ještě bříško. Teď jsem teda najedená, takže mám podle mě větší bříško než ráno. Ale pořád mi Filip říká, že nevypadám těhotně, ale spíš, že jsem hodně přibrala, tak to potěší. Ještě jsem vám slíbila, že vám ukážu bříško, takže jdu na to. Vyklili. Tak takhle vypadá bříško. Neříkej to. Jsem teda 17. týdnu teď. Neříkám to. No a roste miminko teda rychleji, nebo bříško roste rychleji než po prvním těhotenství, to si všímám teda. Takže toť moje břicho a já teď dělám zelňačku. Tak čau. Mám tady snídani.
jím prakticky pořád stejně jako předtím. Zase kaše k snídaní. Akorát mám prostě větší chuť na takovýto šťavnatý ovoce, jako je třeba jabko, melon, mango a takový to prostě šťavnatý ovoce. Kiwi miluju. Teď mám k tomu čaj a dělám si karo. Ne, že bych kafe nepila, ale snažím se ho trošičku omezovat. Takže dneska tady mám karo, který mi vždycky připomíná období, když jsem byla v porodnici s Lilinkou, tam jsme ho vždycky dostávali. My si tady s Lilinkou uděláme čtenářský koutek, protože nám obou není dobře. Mně je teda trošku hůř, jenom mě to přelezlo, ale Lilinka teďka jí začaly bavit knížky, které jsem já schovala pro miminko, tak je vytahuje. Třeba tady tu knížku s tím chrastítkem, no to už je pokolik pozorný, ale strašně jí to baví. Takže to jsem ráda, no, že se vrací k těm knížkám, ale je to asi tím, že jsme je chtěli vyřadit. Tak aspoň si zase projdeme. Lilinka má dneska svátek a venku sněží. A že mám svátek, jestli by příští týden taky nechtěla. Já vás zdravím, dneska je 6. března, Říško vypadá takto, byla jsem se vykoupat, ale stále, říká to i Filip, to bříško mě připadá, že vypadá jako prostě, že jsem hodně přibrala, že nevypadá jako těhotenský bříško. Co myslíte? Že prostě jako vypadám jako na jedeně hodně, nebo jak to mám říct. Ale cítím se dobře, za dva týdny, nebo tenhle ten týden mě v pátek čekají odběry na krev, protože příští týden jdu na kontrolu na endokrinologii, kde zjistí, jestli mi ty léky pořád sedí, který beru, protože v těhotenství byste měla brát dvojnásobek léku, který berete normálně na štítnou žlázu. U mě to tak nebylo, protože výsledky ukázaly, že mě stačí ta hodnota, kterou teďka beru, což je 100 Eutirox beru. Brala jsem mi 150, ale jak jsem zhubla, tak se mi ta hodnota krásně jako snižovala. A jsem zvědala, jestli mi to budou navyšovat. A příští týden jdu na druhý screening, v 20. týdnu vlastně. A jsem zvědala, že se zase dozvím a uvidím miminko, protože mimčo už krásně kope a je to fakt nádherný večer, ráno, vždycky, když ležím v klidu, tak úplně nádherně kope. A dneska ráno poprvé cítil i Filip jakože rukou. A bylo to hrozně hezký, takový krásný probuzení. Takže to se vám chtěla takhle sem zaznamenat jenom tohohle vlogu. Mami. On tady hraje s náma, víš? No jo. Těšíš se na něj? Aha. Jo. On bude asi spát, co? On bude asi spát, teď taky spí. Poslouchá, jak se spolu hrajeme. Spáči. Musíme si užít, že si hrajeme tady sami spolu, víš, že na sebe máme spoustu času. Já vám moc přeju krásný den. Já tady zrovna nahrávám na YouTube video nový. Tak to tady jenom takhle odbouchnu, ať se vám můžu věnovat a říct vám něco blíž k dnešní kontrole u doktora. Tak, už se to nahrává, už se vám budu věnovat. Dneska jsem byla na druhém screeningu, nebo druhotrimestrálním screeningu, nevím, jak jsem úplně říkala, nepamatuju si to. A to už jsem jednou těhotná byla, ale je to první screening se dělá zhruba ve 13. týdnu těhotenství, úplně na začátku. A druhý screening se dělá v druhém trimestru, kolem toho 20. 23. týdne těhotenství. Já jsem teďka 21. týden. Jsem vlastně, co jsem koukala na tu aplikaci a co mi dneska paní sestřička řekla, tak jsem 20+5, takže jsem 21. Pan doktor mě velice dlouho zkoumal. Jsem za něj hrozně ráda, protože je strašně pečlivý, všechno mám krásně popisuje. Doktor mi vyhovuje, jak říkám, je pečlivý. Zkoumal vlastně veškerý orgány, jako je sedíčko, játra, plíce, ledviny, žaludek jsme viděli, bylo to hrozně zajímavý, mozek. Měřili jsme různý komory, měřili jsme stehní kost, velikost hlavičky a velikost samotného toho miminka, který teďka teda vychází na nějakých 380 gramů. CCA samozřejmě. Já se cítím dobře, jenom říkám, jsem prostě taková víc úzkostná. Vlastně se cítím trošičku jako... Já si vás musím odložit, mě už trošičku bolí ruka, ale chtěla jsem říct, že jediný mínus tohohle těhotenství, co já pociťuju, je to, že já se malinko připadám jako taková prvorodička. Přitom už mám za sebou jeden porod, mám za sebou to, že mám jedno dítě už doma, ale je to hrozně zvláštní z důvodu toho, že já když třeba poslouchám jiný maminky a je to přirozený, je to normální, tak to druhé těhotenství zase tolik neprožívají, jo, není to takový jako to první, vlastně si ani nepamatuju, v jakém jsou týdnu těhotenství a tak dále, tak u mě to tak jakoby je, ale na druhou stranu
Hrozně moc to řeším, hrozně moc se pozoruju, jsem úzkostná. Teda výsledek té kontroly je teda všechno v pořádku. Teďka vlastně půjdu na ten glukózový test, ten mám vlastně ve 24. týdnu. A ve 25. týdnu jdu zase na kontrolu k panu doktorovi, takže to se vám zase ozvu. Cítím se dobře, snažím se hodně hýbat, protože toho pohybu teď není moc. Vy jste se určitě na Instagramu všimli, že už necvičím silově, že nejedu hýty, že neběhám a tak dále, takže předpokládám, že někteří z vás to tuší, protože já jsem cvičila hodně intenzivně, pětkrát, šestkrát týdně někdy, takže a hodně jsem to dávala na Instagram, takže vás to asi jako překvapí, že teď to jako tam nedávám. Ale mám doma ten stepper, na tom jezdím tady, chodím hodně, hodně na procházky, snažím se jakoby dodržet těch 10 000 kroků, ne každý den se to povede. Teďka půjdu pro Linku do školky, Linka je hrozně natěšená. Musím vám ukázat obrázek, který nakreslila ve školce, sama od sebe. Já jí vůbec neříkám, jako namaluj tohle a namaluj miminko, který máme, namaluj tohle. Ne, vůbec jí to neříkám. Ono to v té hlavičce empatický hrozně šrotuje a ona tím každý den přemýšlí. Pusinkuje mi bříško a furt jako říká, že miminko miluje. A říkám, Linko, ty ho nikdy ale neviděl, jak to, že ho už miluješ? No prostě ho miluju, to je můj mimísek. Takže ta se fakt těší, ona přála sourozence strašně dlouho. Nevíte, jak úmorný to je, když vidíte to dítě, jak se to přeje, jak to vidí u těch svých vrstevníků, že děti, že mají sourozence, že mají sestřičky, že mají brášky a že Linka vlastně byla sama. Tak mi to trhalo srdce, protože jsem Lince říkala, Linko, my se snažíme s tatínkem, taky bychom chtěli, ale prostě nějak to teďka nejde. A až bude pravá chvíle, tak prostě se to povede a když teďka ví, že bude mít sourozence, tak je z toho nadšená a hrozně si to jako... Máme spoustu knížek, které vám taky ukážu třeba v tomhle videu na doporučení. Já si myslím, že ta příprava je velmi důležitá, že není třeba toho zanedbávat a naopak se tím pomůžete a třeba předejdete takovým těm ošklivým sourozeneckým sporům. Samozřejmě jim úplně nepředejdete, protože podle mě jako budou vždycky. Je to jedno, jaký máte věkový rozdíl. Ale aspoň se na to můžete připravit, vidíte, jak máte reagovat, jak tomu třeba zamezit a tak dále. No, k tomu obrázku. Linka namalovala tohle. Já jsem se ptala, co to je, já jsem si myslela, že tohle je jako bříško a to je miminko. Bylo mi jasný, tohle je miminko, protože je malinký. A Linka říkala, že to je, si to jsou dvě postýlky. Tohle je ona, že tam leží v té posteli a tohle je miminko, který leží vedle ní taky v postýlce. Linka by si hrozně přála asi, aby postýlka byla u ní v pokojíčku, což ne, ona postýlka bude v ložnici. Ale přišlo mi to strašně milý a hrozně mě to jakoby zahřálo u srdíčka, že na tím takhle jako přemýšlí, to je fakt moc hezký. Ještě vám ukážu bříško, protože dneska mám takový těhotenský džíny. Takže takhle vypadá bříško ze předu. Omlouvám se, jsem bordel zadu a takhle vypadá z boku, co je? Vypadá z boku, doufám, že něco vidíte. Takhle vypadá. No, už tam prostě bříško je. A ty žíny teda jako jsou pohodlný, nemůžu říct, že ne. Ale radši mám legíny. Co by ti začít tě v ošetřovačím? Mimi, dobře. Holčičce to vyšetřím. Tak, kukovi. Okay. Tak. Ať si poslehnu. Pojď se, já chci spílet. Poznala tě. Tak, je čas třídění oblečení. Už je na čase, si myslím. A Filip mi přinesl tady Lilinky oblečení, takže ho budu třídit. Nevím, jestli tady mám úplně malinkatý věci, jakože 0 až 3, ale vidím tady prostě 2 až 3 roky. Já to chci celý vytřídit, abych z toho měla pak pokoj. Takže takový ty bežový, bílý, šedý věci nechám a vyloženě růžový a podobně holčičí věci, tak ty rozprodám. Tak, já jsem si to oblečení tady takhle vyskládala a půjdu to protřídit. Mám ho tady celkem dost. Bohužel, co jsem zjistila, bohužel, je to, že většina toho oblečení jsou 2 až 3 roky a většinu toho miminkovského oblečení jsem asi pravděpodobně rozprodala. Moc si to nepamatuju, ale asi to tak bylo, protože žádný miminkovský věci tady fakt jako nemám. Ale říkám si, že i tak to vytřídím, protože prostě
Bych to ráda vytřídila, už víme pohlaví, víte, pokud se díváte na tohle video, tak víte, že čekáme chlapečka, takže ty holčičí věci prostě vytřídím. Jdu na to. Udělám si tady tři hromádky. Jedna hromádka bude, že si to nechávám pro malýho, jedna hromádka bude, že to prodám a jedna hromádka bude, že to bude do Červeného kříže nebo do nějaký charity, klokánka a tak dále. Takže jdeme na to. Tak tahám tady první kousek, který si na lince pamatuju. Tak to je 9 až 12 měsíců, to je furt jako dost velký, jo. Ale tohle si myslím, že by chlapaček klidně mohl jako nosit. Je to červený, není to růžový. Úplně v pohodě by to mohl mít. Takže to dávám rovnou stranou, že si to nechávám. Ale asi to nechám v těch krabicích, protože přece jenom 9 až 12 měsíců to ještě je poměrně velký mimčo. Pak tu tasím svetřík. Tady je teda moc hezký a myslím si, že by ho klidně mohl nosit i chlapeček, protože je béžovej, je to z Lidlu a je to 74, 6 až 12 tisíců, tak aspoň něco takhle malinkýho tady mám. Takovýhle pěkný pletený svetřík s rukávama a dva knoflíčky, to si myslím, že bude fajn i pro chlapečka. Tak tohle je vyloženě holčičí kousek, růžová košilka takováhle. Tu linka podle mě nenosila nikdy, takže si myslím, že by taky se dala prodat ještě. Mně přišly z Lidlu první takový těhotenský věci, objednala jsem si punčošky těhotenský, vypadají takhle, protože já moc ráda teďka, jak je jaro, nosím sukně s dlouhým rukávem, nebo šaty s dlouhým rukávem a nemám pod ně žádný jako punčošky, nebo mám, ale hrozně mě tlačej přes břicho, je mi to nepříjemný, tak jsem si objednala tyhle ty protěhulky. A pak jsem si vzala tadyhle dvoje legíny. Oboje traje z Lidlu. To hodně doporučujete Lidl, tady jsou legíny, dvojbalení. Brala jsem si MK, tak uvidíme, jak budou sedět. Mají takovou tu klasickou kapsu přes břicho, však to znáte. Já jsem nechtěla úplně investovat do těhotenského oblečení, protože to máte na pár měsíců. A většina mých legín mi sedí, jenom prostě ty punčocháče a tyhle z ty legíny mi se přijdou vhod. Ale jinak nechci investovat do žádných triček, šatů a tak. Radši si vezmu jako něco uplejšího, než abych si objednávala další nový hadry. Sice teďka spěchám, ale ukážu vám bříško ve 24. týdnu. Já nevím, mně přijde, že teďka takhle třeba je to vidět, ale to břicho nemám tak velké jako v první těhotenství. Takže takhle vypadám zepředu, mám těhotenský legíny, takhle vypadám z boku. Tady už něco vidět je, co? Takhle vypadá moje břicho. V 6. měsíci Bobek je velice aktivní v bříšku. Tak a já vyrážím. Čau. S tím bříškem. No, kam má tam až bříšku? Taky to nemá. Fotky jsou hotový. Je. Yeah. Já jsem na mince, na říči píchance. Na píchance. Poté učíš si to sama. A prosím, to vyrobila. Na co to mám? Na kdy? Na zejtu. Na zejta, na ty testy, jo? Na cukrovku. Abych se nebála, jo? A tady. Yeah, co to teda je? Tohleto? Tohleto je ještě jedna To je krepovej papír. Tohleto je lepolelo. To si mám číst, jo? Ty tři hodiny tam? Sluníčko, to se čtí. Aha, sluníčko. Tak, a tady to je taková knížka. To jsi podepsala tady? Aha, knížka. To si mám číst, jo, v té čekárně, ty tři hodiny. To si mám číst furt do kolečka, tohle? Ne, pak si můžu číst tohle a pak tohle. Dobře, to je krásný. A co je to tam, vůbec to je namalovanýho, tady to modrý, to je co? To je, tady to je voda. A tohle? A tady to je písek. Takže pláž. Ano. A tohle? V Americe. Jo, aha. A tohle? S tátou, jak nemá ještě mě. Aha. Tady to je obloha, sluníčko. Sluníčko. A tohle? Tady ty pruhy? Tak jsem dělala takhle hezký. To je nebo zdoba. Jo. Jasný. A ještě něco udělám. Tak jo. A tohle mám k tomu, jo? Aha. Čtení. Děkuju. Já ti to budu dělat hodně, kdybys přestalo bavit tohle. Jo, tak děkuju, tak jo. A udělám ti tam hru, aby jsi se nemusela koukat na telefon. Děkuju, abych si měla jako co hrát a nemusela se dívat na displej dlouho. Tak jo, děkuju. Já jsem se pustila do focení linky oblečení na prodej, protože já jsem něco vytřídila, hodně jsem toho vytřídila. A dala jsem to jedný známý. A teďka vlastně ten zbytek, co mi zbyl, jsou velikosti, které ona úplně nepožadovala, takže teďka musím rozprodat.
dávám to nějak dohromady, aby to bylo jako v setech, jo, třeba vlastně trička spolu, bolíčka spolu, tak teďka to třídím a rozděluju, co bylo spolu v balíčku. Je to celkem makačka. Tohle mám všechno už nafocení, tohle mě ještě čeká. Takže toť můj plán. Další den jsem se chystala na test na těhotenskou cukrovku, který byl teda dlouhý a Linka mi namalovala takovýhle obrázek s sebou pro štěstí. Brala jsem si tyhle ty všechny věci s sebou do tašky. Já vám přeju krásný den po nějaký chvilce. Já jsem byla ráno, já jsem asi musím nějak nastavit, tak. Já se tady do toho dělám kaši, takže umlouvám se za ten úhel, já vím, že možná dvě brady, že to nevypadá dobře, ale dneska jsem byla ráno na tom testu cukrovky, těhotenský cukrovky. Výsledky nemám, ale byla jsem překvapená i z toho, že mě vlastně pustili, že mě pustila první glykemie, protože pokud nevíte, co to je za test, tak je to test na těhotenskou cukrovku, kdy jste vlastně do přizvání dopoledne doktorovi a ten doktor vám rozmezí 3 hodin, odebírá krev, pijete tam takový sladký lektvar. Není to žádný horor, jak to maminky popisujou, není to tak strašný, jak je to všude popisovaný. Protože když si odevřete nějaký diskuze, tak říkám, modlíte ještě než tam půjdete, radši bych to nečetla. Takže přijdete, vezmu vám krev a potom se vypije takový sladký nápoj a pak vám berou ještě jednu krev a pak ještě jednu krev a všechno tohle co se pohybuje v rámci jako hodiny vždycky, mezera hodina. Takže mi vzali první krev a minule, když jsem byla těhotná a byla jsem na tomhle tom testu, tak jsem neprošla ani první tou glykemií. Měla jsem nějakých 5,4 nebo 5,6 a už mě to vlastně nepustilo a automaticky mě vzali jako cukrovkářku a ani jsem ten test jako nepokračovala, nepila jsem ten nápoj. Tentokrát mi to pustilo, měla jsem myslím 4,1, ale ty ostatní výsledky nevím. Pak jsem vypila ten nápoj, je to extrémně sladký, hnusný, trošku mentolový mi to připadalo a moc mi to jako nechutnalo. Brnil mě z toho jazyk, ne že by se mi jako chtělo zvracet, i když to potom po chvilce taky, pardon, ale spíš mě to jako brnilo jazyk a pak když jsem si sedla, tak se mi malinko jako motala hlava, trošku se mi chtělo zvracet, ale to bylo kvůli tomu, že jsem prostě byla 12 hodin na lačnu a bylo to první jako v uvozovkách jídlo, které jsem do sebe dostala, jo. No, takže toť ten nápoj, není to nic strašný, je to prostě přeslazený a takový hořko mentolový, nevím to popsat. Takže asi lepší to vypít na ex, si myslím. No, takže jsem to vypila, pak jsem si posadila, za hodinu mě vzali krev a pak zase pauza a za hodinu mi vzali další krev. Výsledky se dozvím buď dneska nebo zítra, byla tam hrozně milá sestřička, která říkala, že mě sleduje, takže mi držte palce, já se zase ozvu. Já vám přeju krásný den, zdravím vás po nějaký době, teď jsem po obědě a chtěla jsem vám ukázat bříško. Jsem 26. týdnu těhotenství a vždycky, když se najím, tak to břicho jako poměrně dost vyskočí, hlavně tady nahoře, jo. Podle mě jak ten žaludek jde prostě nahoru, tak všecko jde nahoru. A nevím, připadá mi, že už to vypadá jako těhotenský bříško. Předtím jsem si připadala jako takový buštík, ale teď mi připadá, že už to fakt začíná být takový kulatý bříško. A už na mě lidi koukají a spoustu lidí se mě i zeptalo, jestli jsem těhotná, takže vždycky říkám, že jsou docela troufalí ty lidi, že já bych se jako, úplně bych to neskoušela, ale docela bych se stydila, kdyby třeba nastala ta trapná chvíle, kdy vám ta paní řekne, že těhotná vůbec jako není. Takže už se mě spoustu lidí na to i zeptalo, já se úplně zadechávám často, ale pořád se hýbu, pořád chodím. Takže to jsem moc ráda. Minulý víkend jsme byli s Helčou v Berlíně, já jsem tam nachodila 20 000 kroků, takže se hýbu, nesedím na gauči, nedělá mi to dobře. Ale když si sednu, tak mi všechno tuhne, bolí mě záda, nohy a tak. Ale nechce se tím dobře, nic mi není, jako žádné otoky nemám. Strie, nic takového. Strie mám teda z prvního těhotenství. Zatím jsem přibrala, kolik to je kilo? 5, 6, asi 7. 6 kilo, 6, 7 kilo to bude asi. A jsem teda v 6. měsíci na konci, teď budu začínat 7. Sedí mě často břicho, i když si ho mažu. Ukážu vám, co si na něj mažu. Na bříško používám tenhle ten olej z DMK a moc hezky voní, má v sobě mandle, takže to moc pěkně voní. Já si myslím, že to je úplně jedno, čím se mažete a já si myslím, že je to úplně jedno, i jestli se mažete, protože prostě je to geneticky daný, jak máte moc elastickou kůži. Někdo se prostě může mazat, jak jsem se mazala já v první těhotenství a stejně mastrie. Někdo se nemaže vůbec a
nemastry, takže je to fakt jen o tom, asi jaký máte geny. Já vám přeju hezký den, já dneska vyrážím do Prahy. Mám se vidět s Berčou, Marii, Helčou, Helča tady je se mnou, s Lukášem a s Barčou. A ráda bych jim tam oznámila, mám tady ještě psa, který musím vyřídit nějak, hlídám ho. A chtěla bych jim předat ultrazvuk s miminkem a říct jim, že teda čekám miminko, aby to věděli, protože prostě chci, aby to věděli dřív, než to bude na Instagramu. Já si myslím, že to je takový nevhodný, nebo to. Takže jedu za nima a uvidím, jaká bude reakce. Podle mě něco tušej, si myslím. Podle mě si myslím, že to všichni jako vidí a tušej. Helča je tady se mnou, je tady zima. Ty točíš vlog? Ahoj! Hele, já se pak vždycky v posteli na to koukám, takže zdravím své budoucí já. Jsou tady holky Barunka, Marinka, Berinka a Helenka je tady. No. No já vlastně jenom poslouchám, jaký má hlad, pojď si rád tohle. Ne, nemáš, ne? To vypadá velmi dobře. Dala to. Co jsi to dala? Hamburgera, jo, k snídaní. Je holky, ještě to nejačkejte. Tady vybírám outfity. Moje šaty jsou poměrně jasný, buď budu mít tyhle ty kytičkaty, nebo tamhle ty kytičkaty, ale v obou případech mi tam moc sedí ta modrá, takže jsme vybrali tyhle ty džínové varianty. Takže tak, dneska se jdem fotit na těhotenský foceníčko. Došli do konce tohohle videa za druhý trimestr. Já doufám, že vás video bavilo. Mě bavilo moc stříhat a sbírat všechny tyhle ty záběry a dávat je pak dohromady a vidět to všechno zpětně. To je hrozně jako hezký, vlastně i pro mě jako taková památka. Vy si můžete těšit na další těhotenský videa nebo další vlogy a taky vás čeká ještě video za třetí trimestr, takže mějte se moc krásně, pokud vás video bavilo, budu moc ráda za like a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, tady na YouTube. A mějte se krásně prostě. Uvidíme se příště, papa.